Zdravím vás, v tomhle videu bych vás ráda seznámila s obnosky, bude to takový úvod do obnosků. Ráda bych vám řekla o něco velice, velice stručně, o jejich historii, funkci, o tom, jak se umisťují na hlavu koně. Ukážu vám všechny tři uzdečky, které používáme, obnosek se stihlem, bezudidlovou variantu a obnosek s pákou. A pokusím se vám dát jenom takové základní informace. Obnosek, když ještě je úplně nový a není na koně, vypadá takto. Je to vlastně kovová konstrukce, která má buď tři, anebo dvě očka. Tenhle menší, ten už je používaný, tam vidíte, že už má tak už takovou patinu, která se časem udělá. Na začátku vypadá, je takhle světlonka. Je to tedy, jak už jsem říkala, kovová konstrukce, ta je uvnitř. Jsou na ní takové malé zoubky, které jsou ale schované pod tou kůží. Ty zoubky jsou obroušené a jsou tam proto, aby rozkládaly tlak na nos koně. Ve chvíli, kdyby byl obnosek jenom celokovový, tlačil by na celý nos. Takhle, když jsou tam zoubky, které jsou, jak říkám, obroušené a ještě pod kůží, nestane se, že by třeba nějak to bránilo prokrvování nosu koně. Obnosky máme ve dvou variantách, buď je to standardní jezdecký obnosek, kde se otěže zapínají sem, a pak je to ještě s jedním očkem navíc, který vznikl vlastně až na základě žádosti jezdců, kdy třeba do tohohle očka navíc si můžete zapnout lonč, případně vodítko a pomoci třeba, pokud je na koně jezdit začáteční, chcete koně jenom vodit, nebo je to mladý kůň a podobně. Obnosky nejsou primárně určeny na lonžování, ale na ježdění. Jejich konstrukce není natolik silná, nejsou natolik pevného kovu, aby vydržely nějaké zásadní lonžovací divočení, takže doporučuji lonžovat buď jenom klidné koně, nebo spíš používat na ježdění. Tak, tohle si odložím. A vrátím se tedy ještě úplně na začátek k historii obnosků. Obnosky jsou používané už několik staletí, využívali je opravdu staří mistři, jako třeba Guérinier. A slouží především k tomu, že stabilizují kontakt s koněm. Jsou nesmírně užitečné pro výcvik mladých koní, protože rozkládají tlak otěží na nos a tím pádem ubírají tlak otěží. Jsou výborné, protože ušetří hubu koně. Pokud třeba na koně jezdí začátečníci, nemusí mít v rukou hned otěže, vyhneme se tím nějakým necitlivým zásahům do huby koně. Stejně tak při přípravě mladého koně se hodí začínat s obnoskem, respektive já si to bez obnosku úplně neumím představit, protože ve chvíli, kdy mladý kůň třeba poskočí, uskočí a vy ho omylem třeba vezmete za udidlo, můžete způsobit poměrně značnou bolest s nějakými třeba budoucími traumaty z uždění. Ještě bych poznamenala, možná jste si všimli, Gallardo má tady takovou odřeninu, ta teda bohužel leží v místě obnosku, ale není způsobená obnoskem. Způsobil si to ve výběhu a teď pochopitelně na obnosku nejezdíme. Jezdíme úplně bez ničeho i bez nánosníků. Teď jenom pro účely tohohle videa jsem ho nauzdila. Tak jenom, abyste si nemysleli, že to vzniklo tímhle způsobem. Obnosek, jak jsem říkala, doporučuji rozhodně pro mladé koně, pro začátečníky, potom také pro zkušené jezdce. Jeho funkce je nejen ta stabilizační, která je úžasná pro mladé koně začínající jezdce, ale také vzpřímovací, protože když máte čtyři otěže, využíváte každou jinak. Za udidlo, jenom takovými lehkými vibracemi působíte na hubu a jazyk koně, takže kůň žvíká, přežvíkuje, uvolňuje se, ale přitom je veden za obnosek. A vidíte, jak úplně strašně jemňonká vibrace stačí, aby se Gallardo zakulatil a dostal se do pozice, ve které ho chci mít.
Takže obvykle je kůň veden za obnosek, kdy vidíte, stačí úplně lehonké vibrace, které působí velice přesně na nos koně. To je třeba rozdíl oproti provazovým úzdečkám, bosálům a podobně, že tam nikdy nedosáhnete toho, aby ten tlak byl tak specifický a přesný, jako je to s obnoskem. Obnosek je tvarovatelný tím, že jeho konstrukce je kovová, dá se s ní určitým způsobem manipulovat, takže pokud potřebujete, můžete roztáhnout na většího koně. Zase, když máte jiného koně, trošku přitlačíte obnosek a natvarujete si ho úplně přesně podle nosu. Když se dostaneme k umístění, já používám obnosek ve třech variantách nejčastěji. Je to se stihlem, jako bezudidlovou úzdečku a v kombinaci s páchovým uždením. Se stihlem vidíte, poprosím tady o detail, že je řemínek obnosku provlečený lícnicí, takhle vedle udidla. Tím se perfektně stabilizuje, nedochází k tomu, že by se zvedal, někam ujížděl a podobně. Takže tohle je takové moje nejoblíbenější. Pokud třeba kuň, pokud by to třeba koně takhle nesedělo, je možné si nějakým způsobem ještě přichytnout napevno, ale pokud třeba střídáte uzdečky nebo koně, může to být i takhle volně a vůbec to ničemu nevadí. Obnosek se zapíná přibližně stejně jako nánosník, to znamená ne úplně napevno, kuň musí mít pod ním možnost žvíkat, ale na druhou stranu nesmí mít zase příliš volný, protože kdyby nějak hodně cinkal nosy na koni na nose, nějak hodně se pohyboval, bylo by to koni určitě dost nepříjemné. Takže plně tak akorát. Ta výška zhruba taková, když je to příliš nahoře, už to poněkud ztrácí svou funkci. Zase naopak obnosek příliš dole už by působil tady na tu nosní kost a mohl by být poměrně bolestivý. Takže chce to tak zhruba do téhle výšky. A tady vidíme obnosek v bezudidlové variantě. Základem toho je vykuchaná uzdečka, je to stejně jako naše normální uzdečka, ta předchozí. Je to základ z uzdečky HKM Linda, je to proto, že ustupuje takhle dozadu za ušima, takže což je Gaillardovi příjemné, on nemá rád tlak na uši. K tomu je přidělaný obnoskový řemínek, je zapnutý v lícnicích. Při tomhle způsobu zapínání se dost často stává, že obnosek je poněkud moc živý a ta lícnice cestuje. Proto já jsem to vyřešila tak, že jsem si to přišila k sobě, což vřele doporučuju. Takže tady v lícnicích, nevím, jestli to bude úplně vidět, zkusím vám to ukázat. Vidíte, mám tam takhle jenom na dva stehy to přišité, aby ten obnosek příliš necestoval a držel na místě z té akorátní vzdálenosti. Zase na nose by měl sedět tak akorát, to je taková oblíbená definice, nesmí mít příliš nízko, aby koně se nedostával už do těch bolestivých oblastí a zase příliš vysoko, tam už nemá takovou funkci. Takže ideálně tak zhruba v téhle výšce, jako to má Gaillardo. S obnoskem se jezdí v podstatě úplně stejně jako s udidlem, rozhodně se toho nemusíte bát. Pokud chci, aby se kuň zakulatil, jenom lehce zavibruju a jak vidíte, kuň je naprosto spolehlivě kulatý. Tak, tohle je celé, co stačí. Takže na obnosek opět stačí úplně stejné působení jako na udidlo, jemně, v žádném případě se na obnosku nesmíme tahat a případně za něj nějak proškubávat, rvát, prostě se stejnou logikou, jakou pracujeme s udidlem, pracujeme i s obnoskem. Tak asi se vrhneme na poslední ukázku a to bude tedy obnosek s pákou. Tak tohle je poslední forma použití obnosku v uzdečce. Obnosek s pákovým udidlem, někde máme krásnou uzdečku. Její základ tvoří uzdečka z Andalus Shop od Veroniky Kubíkové, kterou jsem velmi si přešila a přepracovala. Je to tak, že byl příliš těsná čelenka, takže tu jsem si přišila tady k nátylníku, aby Gaillardo měl víc místa za ušima. A tady k původnímu nánosníku, který byl v uzdečce, jsem přidělala obnosek. Je to úplně jednoduché tím, že tyhle kroužky jdou odmontovat. A tak, zkusím to. No, to bychom tady motali ještě dlouho.
ale můžeme to odmontovat. Stačí tam udělat potom dírka a zase to přimontujete k obnosku. Takže ta manipulace s tím je úplně jednoduchá. Obnosek můžete přidělat v podstatě k jakémukoliv z vašich nánosníků. Tady ten španělský si to vyloženě říkal. Tak, máme to v kombinaci, opět ještě teda se zmíním o tom, že i tady mám obnosek jedním stehem nebo dvěma stehy přidělaný do lícnic, tak aby byl v takové stabilní pozici, aby necestoval po nose. Máme k tomu portugalskou páku. A tohle uždění Jarin se tváří poněkud překvapeně, protože letos ho má na sobě poprvé, moc ho nevyužíváme, jen tak svátečně. Využíváme ho spíš na nějakou takovou sofistikovanější drezurní práci. Co je ještě důležité podotknout, je, že podbradní řemínek by měl být vždycky poměrně volný a měl by zapůsobit až tak, když se páka dostane zhruba do 45-stupňového sklonu. Výhoda tohoto typu uždění je v tom, že máte dvoje otěže, jedny jsou pákové a druhé standardní. Tak tyhle standardní, ty už byly součástí uzdečky, ty pákové jsem se k tomu došila. Při tomto způsobu uždění vřele doporučuji držet otěže v držení 3:1. To znamená, na prostředníčku levé ruky držíme pákovou otěž a k tomu normálním způsobem dobereme obnoskovou. No? Potom tím pádem máte v levé otěži, v levé ruce 3 otěže, pravé 1. Výhoda tohoto způsobu uždění je, že za pákovou otěž tam koně lehonkými vibracemi zakulacujete, dává hlavu dolů. Viděli jste, jak strašně málo stačí, opravdu jenom lehonké vibrace. A obnosek využíváme na vedení koně. Když chci, aby zatočil doleva nebo doprava nebo zastavil. Pochopitelně to neděláme primárně otěžemi, ale to by byl téma na úplně jiné video. Prostě to, co byste normálně dělali udídlem, děláte na obnosku. A páka jenom volně leží na prostředníčku levé ruky. V případě potřeby jenom lehonkou vibrací kuň dá hlavu dolů. To je veškeré užití páky. Takže ve své podstatě, ač je to uždění poměrně ostré, dá se používat nesmírně jemně a má obrovské přínosy pro drezuru i koně, i jezdce jako takového. Tak, tímto se asi blížíme ke konci. Doufám, že jsem o obnoscích takhle v úvodu řekla vše, co jsem chtěla. Určitě se jim ještě budeme věnovat v budoucnu. Pokud byste chtěli nějaké oficiálnější zdroje, než jenom moje vyprávění, to vám rozhodně doporučuji. Obnoskům se hodně věnují opravdu staří mistři. Jak říkám, Guérinier, Plivinel, tady ti úplně základní otcové drezury, ty obnosky hodně využívali, takže o nich píšou. A potom se k ním dnes hodně vracejí třeba akademičtí jezdci, jako je Ben Branderu, případně Anja Beran a podobně. Ty sice využívají obnosky trochu jiné konstrukce, ale ten princip je vlastně podobný. Tak pokud máte pocit, že jsem něco řekla špatně, na něco zapomněla, nebo byste se na něco chtěli zeptat, napište mi do zpráv nebo do komentářů, já se pokusím vám určitě odpovědět a doufám, že se spolu uvidíme zase u nějakého dalšího videa.